Respirátory s falšovanou certifikací jsou v automatech po celém Česku. Italská zkušebna, která je podle certifikace měla kontrolovat, to nedělala a nemá k tomu ani oprávnění. Respirátory do automatu dodává firma Batis Medical. Patří do trojice společností, které dodaly ochranné pomůcky v době krize ministerstvu zdravotnictví za nejvíce peněz. Na podnět CNN Prima News dnes automat kontrolovali inspektoři České obchodní inspekce. Na základě podnětu, kde jsme tedy nabyli na základě vašich informací podezření na to, že tyto respirátory nesplňují zákonné požadavky, jsme provedli odběr kontrolních vzorků, které budou vyhodnoceny. Pro nás je dohledatelný ten subjekt, který by za to měl být tedy zodpovědný za tu certifikaci. Tím je italská zkušebna, ta ale certifikuje úplně jiný typ výrobků, namátkou rádiová či strojní zařízení nebo zdravotnické prostředky, jako jsou třeba implantáty. Jak jsme zjistili, respirátory z automatu nemají ani návod. Návod musí být v češtině a návod musí být uveden u výrobku a spotřebitel s ním musí být jasně seznámen. Respirátory v automatech prodává firma Batis Medical, která je v pořadí třetí firmou, jež dostala od ministerstva zdravotnictví nejvíc peněz. Za ochranné pomůcky jí rezort zaplatil více než 177 milionů korun. Respirátor v automatu vyjde spotřebitele na 200 korun. Z hlediska toho maloobchodu je to nějaká vyšší střední cena. O problému jsme informovali majitele firmy. Tak to nevím, to jsou detaily, do kterých nevidím. Během dne pak začali pracovníci firmy z automatů respirátory stahovat. Právě jsem se teďka nařízení, že právě musíme z těch automatů stáhnout. No. Aha, tak to je asi na základě té naší informace. Asi je to pravděpodobný, no. Takže všechny respirátory teďka stahuje. Přesně tak, všechny respirátory, o kterých asi vy mluvíte, teďka jakoby z těch automatů stahuju. Videových automatů je více než 40 v celkem 8 městech po celém Česku. Později nám firma zaslala toto vyjádření. Při prověřování vašeho dotazu jsme narazili na nepřesnou dokumentaci u této dodávky respirátorů z Číny, přestože na první pohled dodávka vykazovala všechny potřebné dokumenty. Detailní prověření situace však ukázalo, že jsme patrně byli čínským dodavatelem uvedeni v omyl. Zároveň jsme respirátory z této konkrétní dodávky neprodleně stáhli ze všech prodejních automatů. Výsledky kontroly bude mít Česká obchodní inspekce řádově do několika měsíců. Případ tak budeme i nadále sledovat. Tomáš Polák, CNN Prima News.